Čau lidi, já vás vítám po dlouhé době na mém kanále u dalšího videa. Omlouvám se, že jsem dlouho nenatáčel, neměl jsem na to čas. A videa budou vycházet už jenom prostě, když budu mít čas. Ale nebojte se, budu je pořád dál natáčet, takže buďte v klidu. No, dneska jsem se rozhodl natočit takovou menší challenge, nebo dalo by se říct, že meet. Pokusíme se sníst rohlík do minuty. Budu na to mít dva pokusy, čili nevím, jak to bude těžké, ale pokusíme se to aspoň udělat. No a vlastně tohle video, pokud sledujete mého kamaráda Honzu Křížka, tak to taky natáčel, dělal to teda Martin a nepovedlo se mu to. Tak já se o to pokusím, jestli se mi to povede. Takže Honza mi tam pak za chvíli zmáčkne stopky a já to pustím, musím do té minuty sníst. No a když se mi to podaří, tak budu rád. Aspoň jsem to nebudu natáčel zbytečně. Takže já mu tomu to tady jenom musím rozsvítit. Dobrý, můžeš? Tak. A odpočítej mi to, jo? 3 2 Teď. Nemám co říkat, já musím jen fandit duchu. Heslo. Co to slovo je? Jak? Co to slovo je? Chuba! Přesně! Tak máme tady konec. Jo. Ještě budu mít ten pokus. Takže to stopne. Takže máme tady ještě jeden rohlík a uděláme druhý pokus, jo? Takže půjdem za chvíli na to. 3 2 1 Heď. Takže bohužel se mi to nepodařilo na dva pokusy, zkuste si to sami, není to prdel. A vždycky mi zbylo jenom tohleto. Jenom tenhle ten zasraný konec mi zbyl. Takže jsem byl docela blízko, ale nevím, jak dlouho mi trval, než bych to polknul. No, každopádně tohle je pro tohle video všechno. Já se s váma loučím, další video se těším. Doufám, že mě budete dál podporovat a odevíjet. A na mě nezanevřete. No takže se mějte krásně a čau.